Ahoj, zdravím všechny fanoušky stavebnic Bambao. Bambao jsou kvalitní a důmyslně zpracované stavebnice, které se prodávají ve více než 46 zemích světa. V sortimentu Děkuji.cz naleznete širokou nabídku kolekcí jak pro kluky, tak také pro dívky, ale i pro nejmenší děti, a to stavebnice s názvem Young. Dnes bych vám ráda představila kolekci robotích bojovníků s názvem Beast Fighter. Tato kolekce se skládá celkem ze 4 robotů. Roboti jsou 25 až 27 cm velcí. Mají otočné tělo a také pohyblivé horní i dolní končetiny v kloubech. Otáčí se o 360 stupňů. V každé ruce mají důmyslně propracované zbraně. Na jejich těle najdete celou řadu pohyblivých částí, například na hlavě a na ramenou. Z druhé strany každého robota objevíte také odklápěcí prostor, kde se nalézá jedna figurka Tubis, která je součástí balení. Uvnitř najdete také tlačítko, které spouští světlo. Všichni 4 roboti jsou svítící. Žlutý robot se jmenuje Helios a skládá se z 230 dílků. Dále bych vám ráda představila tohoto červeného krasavce. Jmenuje se Focia a je složen z 210 dílků. Tyto roboty můžete navíc vzájemně různě kombinovat a vytvářet si tak vlastní robotí bojovníky. Dále tu máme zeleného, který se jmenuje Ektas a je složen z 220 dílků, a modrý Neros se pak skládá z dílku 210. I tyto dva roboty můžete vzájemně kombinovat a vytvářet si vlastní hybridní bojovníky. Já věřím, že se vám kolekce Beast Fighters z naší nabídky líbí a budete spokojeni vy i vaši děti. Tato kolekce je určena pro chlapce od 5 let. Já vám děkuji za pozornost a u dalších videí se budu těšit zase. Ahoj. We'll be right back.